Dneska jsem přijel do Velatic za lidoveckým starostou Honzou Grolichem. Je to obec, která získala zelenou stuhu ve vesnici roku a právě tady vrtají novou studnu. Tak se jdeme na to podívat. Tak Honzo, řekni mi, co tady provádíte, prosím tě? Tak my máme vlastní vodovod a potřebovali jsme v dnešní době posílit zdroje vody, tak jsme začali teďka vrtat a už jsme v nějakých 73 metrech a vodu máme, takže jsme spokojení. Takže vám to nestačilo, to, co máte dneska, takže proto vrtáte, kolik to přijde? No celkově to bude stát tak 1,75 milionu, včetně napojení na stávající vodovod a vystrojení toho vrtu a podobně. Takže to vám stačí, kdyby se Velatice rozrůstaly, tak přesto vám to bude stačit? Tam je teďka vody tolik, že vám můžeme poslat i do Brna. Tak to je super. Tak tady vidíte, že když se chce, tak to jde.